Zdravím vás, přátelé, u dnešního videa z Microsoft Simulatoru. A dneska poletíme z Košic do Larnaky. Dneska nepoletíme do Košic, ale z Košic, jelikož už jsme do Košic letěli, takže teď si dáme z Košic. A teď se bude na místo, kam jsme ještě neletěli, což bude Larnaka, Kypr. Krásně tady s Airbusem 320-200 TUS Air. Je to zase let podle vás, takže děkuju, že se zapojete. Tak jo, vůbec to nebudeme zdržovat, dáme tu ACU, AUC menu, fly init data request, tak teď init request. Tak, flight number máme CIF 526, kosinek 44 a cruise flight 370. Tak, dneska máme 172 lidí. No a ty váhy tady ty půjdu zadat sem krásně do MCDU. Tak, můžeme teda zapnout fuel pumpy. Teď můžeme jít na flight plan from Košice, departure. Dneska máme runway 19, SIT máme Keke 2Y, zajímavý. Tak, Larnaka, arrival. Dneska máme ILS 22 a Starbone 1R. Tak a takovýhle máme approach. Sice to vypadá trošku divoce, ale není, my vlastně poletíme takhle nad letištěm. Tady se otočíme a poletíme takhle krásně na final. Takovýhle je approach na 22. Tak, teď půjdeme udělat perf init, jasně 19. Takže dneska máme V1 150, rotate 150 a V2 151, klapky 1 a flex to temperature 55 stupňů. Tak, QNH máme ještě 10-16. Tak, no a já si myslím, že můžeme startovat APU teda. Takže zapneme master switch a APU start. Tak, APUčko máme nastartovaný, takže můžeme odpět choken counts a GPU. A dneska opět pushback dneska nebudeme teda dělat, jelikož pojedeme rovně a tamhle před náma na tu dráhu. Takže můžeme dát engine mod na start a můžeme zapínat, nebo spíš startovat engine number 2. Ladies and gentlemen, please observe the cabin crew member closest to you as we are about to demonstrate the safety features of our Airbus A320 aircraft. Thank you. Ladies and gentlemen, welcome aboard our Airbus A320. Please pay attention to illuminate. Tak jo, pravej máme nastartovaný, takže můžeme jít na levej. Tak jo, levý máme taky nastartovaný, takže engine mod na normal. Můžeme vypnout APUčko, zapneme wing light, beacon light, klapky na 1. Uděláme fly control, takže full left, full right, full up, full down, full rudder left, full rudder right. Tak, jak si můžete povšimnout, tak krásně v Košicích máme hezky. Bez mraku máme 29 stupňů, což je docela horko. Vítr 6 notů, což je v pohodě, takže dnešní takeoff bysme měli mít pořádku. Tak jo, speed breaky na armed, auto breaky na max. Můžeme odbrzdit, zapneme taxi lights a jedeme.
Tak, my už jsme se tady krásně otočili, takže zapneme landing lights, takeoff lights, no. A myslím si, že můžeme jet, takže 50%, zapneme ještě stopky. Stable, touga. P1, rotate. Positive climb rate, gear up. Tak jo, můžeme tam dát autopilota, tak klapky up, můžeme vypnout takeoff lights, runway light. Tak, tak to jsme tady krásně stáli, nevím co to je za gate nebo za něco prostě, jsme tady prostě stáli. Teď jsme jeli na dráhu, tady nakonec dráhy jsme se otočili, no a teď konc letíme. Už jsme vlastně v Maďarsku, byla to rychlovka, Košice jsou blízko Maďarska. Teď už jsme v Maďarsku a letíme směr Larnaca. Tak 10 000 stop, vypínáme landing lights a vypínáme i seatbelt signs. Úplně nevypadá, že bychom tu měli nějaký mraky nebo něco takové turbulence, ale každopádně Maďarsko vypadá, no. Tam máme někde Slovensko, tady máme Maďarsko, takže pohoda. No, ale tohle byl pro tenhle začátek všechno, takže doufám, že jste se užili. No a my se uvidíme zase někde před klesáním, což nebude trvat dlouho. Nebo možná trošičku, jo, letíme nějakých 2,5 hodinky. Tak jo, přeju vám krásný let a uvidíme se zase někde před klesáním. Tak zatím. Tak jo, já vás vítám zpátky. Doufám, že jste si let užili.
Trošku výhledy tam byly, každopádně my tady půjdeme udělat approach. To Skyunage máme 1006, temperature máme 31 stupňů a magwind máme 210 stupňů 16 knotů a finální rychlost 140. Poměrně nám tam fouká, tak uvidíme, jaký to bude. Přece 16 knotů není málo. Tak ještě zapneme seatbelt signs. Lidi se musí připoutat, tak a můžeme sklesávat. No a doufám, že jste si tady ten zatím let užili. My se každopádně uvidíme zase někde dole. Tady už můžeme krásně vidět Kypr. No a užijte si klesání. Tak zatím. Tak jo, vítám vás na finalu, klapky full, no kolečka máme teda dole, všechno teda bychom měli mít a my jdeme teda přistát po 2,5 hodinách, jdeme na to. Touchdown, reverse. Reverse pryč a my jdeme tady krásně z dráhy. Tak my můžeme dát pryč speed breaky, klapky nahoru, můžeme vypnout landing light, take off light, zapneme teda taxi light, vypneme runway light. Tak a zastavíme teď. Tak, parking brake set. Tak, APUčko máme nastartovaný, takže engine 2 a 1 vypneme. Tak, připojíme GPU, zapneme ho, vypneme APUčko. Tak, můžeme vypnout navigation logo lights, wing lights, beacon lights, seat belt signs, IRSka, fuel pumpy. No a vítejte v Larnace na Kypru. Bohužel tu nejde dát GSX a nevím, jestli tu mají jetway, podle mě ne. Já jsem zaparkoval tam, kde asi i není jetway, to je jenom pro tady 27. Takže musíme mít schody. Každopádně takhle nějak vypadal náš approach. Tak to nad letištěm jsme letěli, tady jsme se otočili a letěli jsme na final na dráhu. No a dnešní landing byl minus 134 fpm, což si myslím, že je dobrý. Já jsem spokojený, myslel jsem, že to bude horší. Jako podle toho větru jsem si myslel, že to bude horší, ale vítr koukám, že se asi už uklidnil. No a tak to jsme krásně. Tady jsem právě chtěl vyjet z dráhy, aby jsme rovnou potom jeli sem na tu 27. nebo 28.
osmičku. Takže to krásně vyšlo, tady jsme jeli a jak jsem říkal, 28, tady jsme zaparkovali. Tak jo, doufám, že se vám video líbilo. Mně se líbilo, krásně jsme přistáli tady krásně při západu slunce. To jsem upřímně neplánoval, já jsem zapomněl, že na Kypru je o hodinu víc než v Česku na Slovensku. A momentálně u mě vypadá, že je tak nějak 4 hodiny, ale přitom je víc. U mě krásně světlo, tady už zapadá slunce, takže dejte tu like, odběr, připojte se na náš Discord, který je dole v popisku. A taky bych chtěl poděkovat všem členům tohle kanálu, speciálně Fly Ondrovi za jeho neskutečnou podporu. No a my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím čus.